četl v češtině? Já jsem to četl v češtině. Zdálo se mi, že jazyk Jovanky Šotorový se mi zdál vynikající. Tak pokud Jan Šulc taky si myslí, že to je vynikající, tak já myslím, že to je výborné. Já jsem jenom překopírovala to, co tam bylo v francouzštině. Ne, to je pravá čeština. Pro mě, když jsem to četl, tak to byla pro mě velká emoce, protože tehdy jsem četl hodně v češtině. Před mým odjezdem a přes, když jsem četl potom ten jazyk Jovanky, přes český jazyk, to je obecný prostě řekněme jazyk a potom každý ho stvární svým způsobem. A co mě udeřilo, když jsem četl teda text Jovanky, tak to byla, jak mi ta čeština byla blízká, jak taky emotivně výběrem slov a takovou pocitivosti poezí češtiny, protože čeština je nesmírně bohatý jazyk, co se týče slov. A ta blízkost mezi tím, co jsem četl a tím jazykem Jovanky byla velká. Tam to bylo pro mě nesmírně silný v podstatě vůči té češtině právě. A ta minulost, to všechno mý čtení možná potom se promítalo, když jsem četl ten její jazyk. A jak říkal Viktor, nebo jak říkal Jan Šulc, co je zajímavé, to je možná taky ta naše generace, protože jsme přibližně ve stejné generaci a nevím, jak by se na to dívali úplně například mladí lidi, kteří by měli 20 let dneska na tu češtinu. Jovanky, to je zajímavé, až to budou číst mladí lidi, protože to je pro mladí lidi. Ty dva hrdinové jsou úplně mladí lidi a já myslím, že to je nesmírně zajímavé pro ty mladí lidi vidět, co to odnáší, nebo v jaké situaci se můžou objevit, nebo životních a jak je potřeba bojovat taky o svůj vlastní život nebo možnosti. A co se týče jazyka, já myslím, že to nesmírně zajímavé vidět, jak tyhle ty lidi 18, 20, 22 let můžou reagovat na ten jazyk Jovanky, na tu její češtinu, která se mi zdá a mě osobně nesmírně bohatá, opravdu poetická s tou poezí, která charakterizuje češtinu. Pokud to budou ty mladí číst, tak teda jenom hurá, protože to, co slyšíme z médií, tak to je, ta čeština hrozně upadá. To je, proč je potřeba číst literaturu. No, my to tady vidíme, že jo, aby si to... Pro vás osobně jsou to dvě knihy? Jako jedna ve francouzštině a to je nová kniha pro vás v češtině. No tak pro mě to je právě ten příklad je tak dobře udělaný. A když jsem to četl, tak to fungovalo tak dobře v češtině, že to v podstatě byla ta kniha. Že jsi to mohl napsat. Protože tam je problém právě, jak o tom mluví Jan Šulc, tam je taky problém toho světa, toho rytmu. A já myslím, že tohle je přesně, co Jovanka dokázala přesně přiložit, takže když jsem to četl, tak v podstatě pro mě to byla ta kniha. A to když si vezmeš tu francouzštinu, tak jsi taky kladl otázku, jak to čtou teda 20letí Francouzi? To vůbec ne. To vůbec ne, ale je teda otázka, jestli ten rozdíl mezi češtinou a francouzštinou, protože ta čeština je hodně bohatá v takových těch slovech, v tom výběru, v citlivosti. A to je, proč jsem říkal, v té poezii, protože ty ji právě máš. Já jsem v tom smyslu nesmírně blízký, když jsem to četl, tak pro mě to bylo číst právě jako tu češtinu bohatou, která byla velkým jazykem, silným. Protože ona má svý specificity a svoji sílu čeština. To ale jako vyznívá, že já jsem z té knížky dělala něco jiného, než je. To jsem snad nedělala. Ne, to určitě ne, naopak. Jak říkám, tak pro mě to bylo tak blízký. Jenom mluvím o tom, o té poezii, o té síle těch slov. A právě, já nevím, jak například ty mladí lidi, jak tu češtinu používají, jestli mají natolik bohatou, jestli mají tu citlivost pro ten jazyk, kterou ty máš právě. Ne, protože čteš, protože máš cit právě pro ten jazyk a pro ten svět literární taky přirozeně. A teď se bavím jenom o jazyku. A tu otázku právě, to bylo jedno z překvapení, že opravdu to fungovalo opravdu výborně a v tom okamžiku vlastně, že to je opravdu ta
sama kniha, což je přesně, bych řekl, největší problém překladu. Protože to je jako pro autora potom, aby to bylo, že ten svět a tam je problém toho rytma. Takže pro mě... Ty mi dám, že dítě znáš ten své knižky i v angličtině nebo v italštině, tam to taky funguje. Jo. Právě, ale překlad myslí je dobrý, to je právě dílo překladatele. To jsem jenom chtěl říct, protože...